haus tuh mas. Kalau dari template dari mami. Jenom pak to černé vyhodíme ven. Jo. To je, jo, to je pak propalení balónu. To je Ještě tam jsiš kam? Počkej, já bych šla tak jako na krem, tam je vedro. Ty pojď tady. No tak musíme tady ještě uvolnit další. Je pro čtyři. Co? Dej. Telefon mi dej. Maňčku si dej sem. Tady toto jsou sladoví. No, vy jste tady jsme zbytečně, nás je moc. Ježišmarja. No. Tak ještě vzdalek. Pozor, opatrně. Vem si Aničku k sobě. Ale hev nepoletí, nebojte. Ale ještě tu chvilku bude, než vytopím. Se musí vytápět postupně, aby se to... Vyhodíme ven. Ale pak lidi pít sem. No. Tady taky vyprůvce. Bezpečí. Bezpečí, to bude dobrý. Strašně nízký. Která? Se stále nakloním. Když si to někdy zavážu, to bude všechno. Tak to dejte na suka. To někdy zavážu. To je něco pověstné. Zavážu teď. Nechci, ne? Máme mi ty čepice na hlavě, nezhodne mi vlasy. Já jsem se dal, jak se to řídí. Takže to bylo. Tamhle jsou ty sladovny. Nechceš ty tu bundu sundat, je vedro. To je jedno. Tento, tak 3 miliony. Já tam nevidím nic.
to. Pak to jenom tak lesko. No jo, ale a teď je poslední možnost, že si to někdo rozmyslel. Možná se vrátíme. Já díky. Teda vy to máte hodně vyklonilý s tím balonem. Haha, se nebojí. Je tam ambulázaný? No, dobrý, dobrý. Ahoj! Sladem vidíte. Podívej se na sladem, kulturní památku. Uh-huh. Ten je zavřený, není, kdo se o to nestará. Oh, divine.
Neskutečný. A tak je to všecko průmyslová zóna, že? Ono z rádio, které to je na 7.01. Je to ortodušný balón Oskar Kilo 1701 startu ulice Průmyslová kurz letu 1701. No. Co s tím? Tak to sundej, ty to uvaž tak, jak to mám já. No, to je dobrý. Jo, půjď, jak ti to podrží. Prosím? Kde bylo to vlakový? No, my jsme pořád tady na stejném místě, dívej, tady jsme vzlítli, vidíš? A kde je to vlakový? No, vlakový, to je to tak trochu bokem, to je seřadiště. Tady pod náma je furt ta naše louka. Jo, no. Ano. A tamhle, vidíš, tamhle jsme jeli a já jsem říkal, tam odbočíme a pak jsme to takhle objeli. Jo, počkej, tady jsou oni, že? No, však jo. Ti říkám. Marcelka? Je tam ještě? Nevím, je, asi že? Asi šli kaudí. Ne, já bych řekla, že ještě tam jsou. Jo, je to možný, někdo tam mává, no. Teď nazvané rychlosti 6 km/h. Já řídím jenom výšku, každé výšce možná někde trochu jinak kouká. Ale prostě se letí, jako udělá jediné, co já si projedu předpověď, s tím směrem předpovědí o tam, kde přistávat prostě. Jo, tam kouká a v pohodě. Co by foukalo hodně na Libavou, tak prostě neletíme, nebudeme na Helštín nebo do Přerova, nebo někam nebo ne. Abyste měli kam dojet. Aby určitě na Libavou, oni tam nedojedou, děkuji, kromě těm no, jako a takové nějaké jako věci. 6 hodin platí, už mám místo. No, taky jako to nemůže letět do nekonečna, to plynuje to na 2 hodiny. To nám říkají. Nebojte, a proto se plánuje hodina, jako hodina rezervy, nebojte, to je úplně. Tak mezi náma a volným pádem, ne? A tak. Přeletíme Olomouc, říkáme nám Hlušovici, nebo někam. No, ano. Tamhle to je Olma, tamhle. Uh-huh. My se stojíme v podstatě na místě, no, skoro, se, no. A jenom se točíme, že? Toto je hezky, že? No. My jsme 760 metrů nad mořem. 760? Olomouc, počkejte, Olomouc má... Aha, počkejte, ne, no. Tak musíme tak přes 300, no. Že? Ano, 219, no, takže no. Jsme 550 metrů nad zemí. To řeknu přesně. Jo, tady je to. Jo, tamhle je, to je klášterní, že? No. No tak počkej, to by se Irana nás mohla...
Lukáš by se mohl podívat, letíme nad něj tady. No, teď kdyby ses podívala z okna, tak bys nás mohla vidět. Počkej, ty jsi zrovna na balónu. Ano. Že ti ani nevlajou vlasy. Vidíš nás? Směrem k Pepku se dívej. Už jsme nahoře, ale a k tomu, k Hopi Popi. Protože já vidím klášterní hradisko. A ten barák jejich je vidět. A vidím tvůj barák. Akorát, že tam ona má teďka je ve stínu toho baráku. Ne. Já se dívám, Iro. Já se dívám. Tam stojí ten příčný barák. Vidím parkoviště, ten barák. Vidím normálně parkoviště a tvůj barák. Ale tam je ten barák. Že vidím parkoviště a tvůj barák. No, a když se podívám do vrchu. Tak do toho. Tady hučí, furt nevidíš, jo? To bys asi musela, neslyšíš, jo? To bys asi musela vylíst ve možná. Tak z toho. Ne, já tady mám dvě lana, kterým asi umím otáčet tím košem, kvůli tomu přistání, abych to v další slunci přistával napřed, jo? To lano odfukuje. Tam vzadu, ono odsukuje prostě do strach, do vzduchu a ten balon se tím roztočí. A těma to já pak vypouštím. A dívej se směrem jako... Jedním otvírám, druhým zavírám, tím nahoře, já si tak přiotvírám ty rohy. A nahoře. Jako my jsme teďka tady nad tím věžákem u nádraží. To je fakt do přistání, protože jinak já ještě klasa asi do někam. Když je ten výškač u nádraží, tak teď jsme nad ním. Je zbytečné jako vyplývání teplem a plynem. Aha, ty tam asi, ale já normálně, no ten, no je. Tam je ten příčnej barák vedle toho. Aha, tak asi kvůli tomu. Asi si myslím, jako, že jsme tak vysoko, že bys nás mohla vidět. Když pojď, tak se vlastně nezastane. Já bych někde přistát. No, tak nic, to nevá. Parkoviště do zahrady, kamkoliv, jo. Lukáš by nás mohl vidět. No. Marci. Lukáš by nás mohl vidět, ať vyjde k autu, on tady stojí, tamhle má auto. To je to bezpečné. Nechceš mu zavolat? Kde? Navíc se lítá za tady počasí. Co? Jiri, ukončíme to, jo? 18, tak čauky, 18. Čau. Zavolej Lukinu, tamhle je Olympie, takže on tady tamhle parkuje autem. Kde? Tak tady k tomuto boku. Jak mají rampu. Ať se tam jde po. Počkej, kde parkuje? No tady z této strany parkuje. Počkej, to je Olympia. Ne, to oranžový, který? Až tamhle vzadu. Jak je ta řepka, tak za to. Nepodíval by se, teď bys nás mohl vidět. To je až tam vzadu? No, až tam vzadu, no. A dívej se směrem... Do města. Vidíš nás? Jo. Kdo dobrý? Vidíš nás? No, ale to, že ti mávám, to nás nemůžeš vidět. Neuvidím tě, to je strašně daleko.
No jo, ale Luky, to je strašně daleko. Počkej. Možná si to přiblíží telefonem. To ne, telefonem to přiblížím, to nepřiblížím tolik, to nebudu ani zkoušet. Tak to tam tak otoč, Mirku. Mm. Tak, no. Tak jo, teď to tady přitápíme. To otáčíme, no. Teď přitápíme. No, to my jsme v podstatě se tak točíme teď dokola a letíme směrem, teď jsme nad vlakovým nádražím. Teď jsme nad no. Hodolackým divadlem prakticky. Tak a přímo pod náma je divadlo Hodolanský. No. Víš? A ta křižovatka. A Sigma. Jo, dobře, ale to je furt to stejný, no dobrý. Mirek má tu kameru, tak Mirku, ale ty to sklop trošku dolů. Dobrý, ahoj. Jo, čau. Tak nechci, já si to když tak rukou nakloupnu. No tak to, no jak chceš. Tady je teplárna. Tam je jaký ten barák, takový ten okruh, uzavřený. No, no. Tak to stavěl ten Veselský, jo. No. A tam a doleva. Tady je teplárna. Mm. Tady máš Baumax, tamhle. Tady máš nádraží. Jo. Teďka by Jirena mohla... Počkej, kde je to hradisko? Tamhle, takže... Počkej, kde to je? Tamhle. A jo, tam ho vidím, no. Ty víš co, Miri, ona je až za tam tím barákem, víš, proto nás nevidí. Nevšak, co vidíme, je hopi-popi, víš? No tam je s tím příčným a ona má to okno tam, takže... No, takže ona, tam ty topolí vaděj. No. No, člověk kolem toho jezdí, že? A nevidí, co tam je zevnitř, že? Tam dělají pikniky. Miri, a kde je? Tam nemáš. Tam vlastně to je bývalá prefa.
si to připlíže spojí. Strašně daleko. Tak kdo jsi říkal, že je sama ten Kaufland? Kdy jsi říkal, že je ten Kaufland? No tam je, to se fotila. Ne, ne, ne. Máš sladovinu, vidíš? Tamhle, jak je ta? Tak když takhle se podíváš, tak. Tam máš díle, tak. Jo. Křižovatka, že? Tam je bývalá divadlo. Jo, to je takový to, je tam ten forej, že? To, no, restaurace. No, no, no. Tam vlastně přes cestu, tam byl Janíš, že? Tam, a to už je vlastně tady na Štenberg, tamhle. Vidím, jak to tam hezky osvětlí. Mm. Tam vlastně je vyklady. Není, ne? Když to tak vezmeš. No, tak jo, jste takový. Teď nás to bere na, jako na meřetí. Jiné letiště na meřetí, ne? To nepletu, já zase dobře neznám. No, neředí mě až tam. Až tam vzadu, no. Tam vzadu. Tam je fakultka, to vidím, no, ještě aj tam ten je, znak. Tam je vlastně vyskáč Sigmy, že? Kde Globus, ten bude tamhle. Tamhle. Bude až tam vzadu? Tamhle, podle cesty, vidíš, podle dálnice. Počkej, kde to vidíš, kde je dálnice? Tamhle. Toto? No. Aha, a takže kde, a bydli kde? On bydli tady předtím, tam jsou ty baráky takový a tam vidíš ty baráky, ten modré, ten je vidět. Kdy, jo? No. Kde? Tak jsou 4 baráky. To tam vysta dolů. No, je novější. A dám i nás toho teď v balkónu vidět. No, no, no. Řekni, ať se podívá z okna. Ty a toto parkoviště, co tady toto je, to jede tam? Co to tam je? Teplárna, tam je teplárna. Počkej, a Baumax je teda kde? Tamhle, jak jsou ty
Tamhle je Baumax, tam. Tady. Tady to je stříbrný? No. A tam je přes cestu. No počkej, a tam je přes cestu, tam je ten, teďka ten nové takové velkoobchod. A tamhle byl 0,42. Počkej, a kde je ten kruháč u Baumaxu? To je ono, tady toto? Tady ten, no. Tady ten. A to je parkoviště před Baumaxem. No, A tam máme to, co je uvagrovaný. Tak tam se bude vystavět. No, byl opravářský závod, 0,42. A tak kde je teda ten Kaufland potom? A Kaufland. To by mělo být tady, ten, jak jdeš od Baumaxu? No, ten je tamhle teplárna. Jo, tady tento kruháč. No. To je kde? Teplárna. Ty dva vedle sebe. No, to je u teplárny. Počkej. No, a ten bude, a ten au. Kaufland bude tamhle, jak je ta. Tady ten červený. Víš, jak jsou tady ty dva kruháče vedle se? No tak to je u teplárny. No počkej, a ten druhej? No oni jsou tak oba dva, jeden je z druhé strany, ten vede přes most, tam. Poravu. Řekni mi něco jiného než tu teplárnu, nevím, co to je teplárna. No tak to je tamhle ta s tím komínem. Já tam nevidím. Ten velký komín, tak to je ta teplárna. To je co? Jak tady ta hlava? Kam to je? Sigma, toto je Sigma. Počkej, jaká Sigma? No tak, továrna. A tamhle máš... Počkej, toto tam, je u nádraží. Tamhle máš ten... A jo, já už vím. Tak tam dělá Horbach, tamhle. Horbach je tady. No. Myší díra někde, ne? Počkej, když toto je... Myší díra je tamhle. Tamhle vidíš tu myší díru? Tamhle zrovna jedou příčně auta. Tam jak je most přes Bystřičku. Ano. A hned za ním doleva. No. A tady máš myší díru. No. A jako, to se jede tam pod, je ten... to se jede pod tím železničním mostem. No, tam jsou dva mosty. Tam je... Teďka by nás mohla Irena vidět. Že? Když teď jsou tam zase ty stromy. No. Ale to by Brna viděla. Tamhle máš stadion Sigmy, vidíš? Počkej, kde je ten? Tady. Tady máš jeden most, druhý most. Proč to nezvoní, to je Iře?
proti tomu spadne. Je to tak. To nezvolí. Tam nemáš stadion signál. Tam není signál. To fakt. Tam jsou panáci kasárna. Tady je fakulta. Počkej, kde? Tamhle. To už jsme vlastně... Tady je... Počkej, kde je ten... Tamhle máš vlastně horní náměstí. Ale já se dělám, kde je ta Ira. Tam, doprava. No. No, doprava. Tam máš radši doprava. Od Moravy doprava. Vlastně od Simony. No teď by nás mohla vidět, že? No. Může... Tamhle je lokálka, vedle je gymnastická hala, tam chodí Anička do gymnastiky. Jakbyš to nevolá. Ne. To vůbec nevolá. Tak možná, že to nevypla nebo nic. Ale Ira to ne, to je... Tam ještě volá Ira. Mě volá. To by je. Kde to mám? Kam to mám dát? No, neopačně, opačně. No. No a jo? Jo, už jo, kdybyste byli doma, tak nás vidíte. Teď jsme, tak kde jsme přesně, Mirku? Na teplárnu. Na teplárnu. No? Za náma je. Já právě jsem vám chtěla zavolat, protože zrovna jsme viděli na vaše baráky, tak mě říká, no nevolej, když oni nejsou doma. Tamhle je čistírna. Nic a dík. Co? Tady už teď tě neslyším vůbec, jo? No, teď chvilku, oni přitápěli nám. Kde jsme startovali? V Holici. Počkej, jak se to jmenovalo? Ten ptáček, jak je tam koupelný, nebo koupelný ptáček, tak tam na tom prostranství. Tam je Radikovská věž. Ty nerozumím? Ne, hodně nás tu je. I ti to pak povykládám. Pa. Počkej, tak teďka se... Tam je nádraží, že? Tam je ta lokomotiva. Tam je... Ta lokomotiva, stadion. No. Takže teď jsme nad Šantovkou. Tam je nad. No. A tady to je ten... Jak jsi ti říkal, že stavil Adam, co tam dodával. Jo. Tady ta křižovatka, už toho. Tak to tak trošku to... Tamhle se styká s Bystřičkou. Počkej, ještě mě ukáž. Jo, počkej. Aha, tam teďka vidíme, tam je ruský kostel, tak teď by nás Ira měla vidět. Tamhle jsme byli na koncertě, tam je ten kapelník. Tamhle máš kapelník, kde jsme byli na ten koncert. Tak teď bys nás měla vidět.
teď vás vidím, už jsem si vás tady vyfotila. Jo? Jak ti mávám? Jo, teď jste směrem taky mávám. Ale nevidím tě. No, všichni máváme. Teď je směrek nemocnici. Všichni máváme. Ahoj. Čau. Pak ti ukážu tu fotku. Jo, dobrý. Čau. Jo, jste to líhají podle toho. Dobrý. Že? Poznala zna. Moravě. Uhum. Všechno je tady, ten jsou tak nejmíst strčík Moravě. No, tak to je krásně nás teď vidí. Tady máš fakultu. Počkej, kde? Tady před námi. Počkej. Jo, aha, já už ji vidím. Co, Francéze ještě počkej, má střechu? Počkej. Má ještě. Jenomže já když to roztáhnu... Pak Dnešek je jako jediný den už na tohoto týdne, nebo my jsme teď prostě všechno asi měli stravu Brno, prostě foukalo, rušili jsme. Dnešek jo, ale vždycky rozpršel. A včera to taky nešlo. Včera to foukalo. Počkejte, máme tu fakultu. Mně se nezdá, že to při nafukování prostě to není příjemné. To je blbé, jako to se měl skoro udržet. Na přistání to někde potáhá, potolí. Tam nejčistě na odpadní zvod, vidíš? Ty nádrže kulaty a teď ty dosazovací nádrže. Tam vzadu je to nový. Ty obchodní nebo ty sklady, ty tam jsou. Jak jsme jeli po té silnici, my jsme otočili doleva, tamhle v té cestě. No. A kdyby si jela doprava na ten to, tak tam tam vlastně jsou ty sklady. Tady je rugbyový hřiště. Dívej. No počka, Mirko, kde bydlíme my? Prosím? No my jsme tam za tím, no. A nesmíme vidět, tam se, tam je ten... No tak tam až za tím, no. No tak jak to, že já vidím náš panelák, co vykládá. A teď už ne. Teď už ne. Tam je rugbyový hřiště, vidíš? Rugbyový branky. Kde? Tato jo? No. Když teď zase vidíme tu Iru. Vidíš ten kostel pravoslavný, vidíš no, jo? No, Gorazdovo náměstí, no. No. No a teď se podívej, teď se to otočí a uvidíme, uvidíš, kde bydlíme my. Počkej, co to jsou tady tyto ty? To je... Ty sledovny, budovy tady. Sledovny. Tady toto, to, ty dvě vedle sebe, co to je? Tady toto? No. To jsou sledovny. Jaký sladovny? No, bývalý sladovny mrazírny, no, jsou ty baráky. To je jako Olomouc, Nová ulice. A tady je Flo.